Ahoj, vítej u dalšího dílu velkých snů a mám tu několik informací. Nejsou to úplně nejlepší informace, ale už s tím asi prostě nic neudělám, no, hold. Kde začít, abych to nějak neukecávala a to. Je úterý 10 hodin a holky teprve teď přišly do školy, jo, takže budou mít možná trošičku bruze. Ta první zpráva je, že jsem dělala něco v úpravě světu, něco jsem potřebovala zařídit dopředu do let's play a neuvědomila jsem si, že holky mají v sobotu ten ples, takže bohužel jsme ten ples propásli. Ale dobrý znamení je, že v sobotu a další týdny jsou další, ale bohužel jenom s vyplým stárnutím. Takže jestli chápete, tak teď tuto sobotu bude ples, další sobotu bude ples, i tamtu, ale jakmile zapnu stárnutí, tak ty všechny plesy zmizí, kromě tady toho. Tady v tu sobotu. Takže můj plán je takovej, že zatím to stárnutí bohužel vypnout a pak ho prostě zapnu tady. A sice ano, posune se mi to prostě o další toto, ale já jen ty narosky udělám prostě, jo, normálně. Aby to bylo spravedlivý a myslím si, že tady ten ples tím pádem se zruší. Ale aspoň, aby zažili ty dva plesy, no. Takhle jsme to teda vymysleli. Dneska je teda úterý, žádný nějaký event není, může pršet a prostě jsou ve škole. V minulém teda díle, který jsem točila už na několikrát, tak jsme trošičku postoupili s aspirací, s nějakýma dovednostma, něco jsme vylepšili, trošku jsme zlepšili vztahy. A vlastně holky jsou trošku takový smutný z toho, protože v sobotu ten ples prostě nestihli, budeme dělat, že to zapomněli a pak prostě už bylo pozdě. A takže Sydney, samozřejmě naši Anet, že jo, Sydney byl na naši Anet naštvaný. A Sydneymu jsem udělala makeover a vypadá takto. Teď má samozřejmě své divné oblečení, ale já ho i hned převleču. Kompletně jsem ho předělala, jelikož jsem si říkala, že pokud jako s ním bude chodit na ty pasy takhle, tak by mohl být převlečený, ne? Takže ho tam hodím do everyday. Tak jo, má všechno převlečený. Je furt stejný, jo, jenom takhle jako jsem úplně jako neměnila, jenom takhle s tím rýšery vypadá horší. Ale Sydney normálně odpustil a už jsou jako v pohodě. Zatímco, myslím, s Olivia měla jít s Aureliem a teď byl na ně hodně naštvaný a nakonec se až pohádali a už nemají prostě ani dobrou kompatibilitu a nechtějí se spolu bavit. Takže Aurelia máme tady, jo, moc ani nechodí do školy a je z toho teď hodně smutná, jak můžete vidět, prostě jí to trápí, protože trošičku i závidí Anet, že má Sydneyho a oni se teda jako nejsou přítelé, nebo nechodí spolu, jsou jenom kamarádi, ale jakož se tím Anet nikoho moc nechce, ale že nikoho, s kým tam půjde, má. Nebyl ani naštvaný kvůli tomu, že vlastně si říkal, že to bude i lepší, že budu mít víc času se poznat zatím, což Aurelio to moc nepochopil. Všechno mají hotový, myslím, úkoly a tohle. S aspirací jsme na tom tak, že ona jediný, co tady v tom milníku, aby jsme to splnili, tak chce mít takhle methle v autíčkách. Ale zase nevyhledává nic vážného, ale přece jenom by to chtěla, že jo, mít takový poprvý vůhu, ale nemá s kým a moc tady v tomhle ohledu se ani zabývat nechce, protože nechce, aby byla dál ještě víc zlomená, protože už teď to má dost těžký. A Anet tam má teď tolik. Takhle. Musí předvést svůj uklizený dům hostů, získat náladovku perfekcionistický zápal, což jsme získali, ale prostě tady to se furt nikdy nechce prostě načíst, takže bohužel. Ale má to splněný. A uklidit 5 hromádek nepořádku, to má 4 z 5. Dovednosti, vím, omlouvám, že to je takhle dlouhý, ale chtěla bych to tak jako nějak trošičku shrnout a uvíct. Malování má teda na 3, skoro na 4. Takhle se na to podívej, pokuchy se, jinak všechno má na 1, kromě vaření, to má na 2. Tak. Olivie je s dovednostmi na tom tak, že absolutně všechno má na 1, kromě charisma, to má na 2. Jo, to je všechno. Minulý den, což byl v pondělí, tak jsme s nimi byli na Bleším trhu,
takže něco si tak jako vyzkoušeli, pobavili se tam, myslím, že tam byla se Sydneym a byli i v muzeu, kde splnili jeden ten úlomek tohodle, ty akce, a to bylo, že se má prohlídnout nějaký historický objekt. Tak jsme se tedy prohlídli a zjistili jsme, že tam je něco leštivého a je tam nějaký stříbrný kousek, který si Olivia následně vzala. A nějak se dozvěděla, že by něco o tom mohlo vědět nějaký důchodci, asi nejspíš, takže se jich zeptala. A ten jí řekl, že si najednou, jakmile drží nějaký ten kámen, tak si najednou vždycky jako vzpomněl tak na všechny historky, co se v mládí děly. Možná to tu ještě mám. Já si tady vezmu líšek, abych na to dobře viděla. Jo, to snad není ani možné, že jsou skutečné. Vzpomínám si na všechny příběhy, které jsme v mládí slýchávali. Símice věřili, že jde o ozvy minulosti, které se dají nějak použít k cestování v čase. Ale samozřejmě jsme měli za to, že to jsou jen příběhy. Jo, a tady to je ta historická expozice s tím nějakým tím křišťálem to už asi jako nebudu číst, jelikož by to bylo dlouhý. Absolutně jako nevidím nějaký ten křišťál, jo. A možná bychom mohli prodat nějaký ty petardy a tyhle věci. To je právě z toho bližšího trhu, to je přijde docela zbytečně to mít. A myslím, že má i Anet. Jo, jelikož tam s ním byla taky. A vyhráli teraz vtipálci. Tak. Dobrý? Dobrý. Tak. Úkol teraz čeknem. To má. Ale to tady nemá splněný tohle, i když je to divný. Jo, není to divný. Dobrý. To je jedno. Za 33 minut tam zvoníme sem u Anet. Tak jsme to viděli. A Olivia není napapaná. Takže si myslím, že tady zkusím někde najít automat. A uvidíme, co ho najdu. Myslím si, že to je i povinnost tady ho mít, ale možná ne, tak pojďte do skříněk. Si zaber tuhle. Jo, ještě jsem to neudělala, protože jsem úplně zapomněla na to, že to tady vlastně je. Uvidíme, jak to no, nevím, jestli to stihneme, uvidíme. No, už by měli jít na hodinu, ale já bych fakt chtěla, aby Olivie se zabrala. No, asi jdi na tu hodinu a pak bude oběd, takže snad najíš. Archeologie, aha, co mají myslím za hodinu? Společenské výchovy. Tak, počkáme, než to skončí. Takže oznámení školního rozhlasu. Rozhlas vyvrcholí hlasitá oznámení. Semínko Olivie, ale předpověď počasí ani školní akce nezajímají, jelikož momentálně není hodina, bylo by fajn poslechnout si nějakou tu hudbu. Poslouchání hudby anebo poslouchat hlášení. Já si myslím, že by mohla poslouchat hlášení. Uvidíme, jak se to vyvinulo. Jestli nám to něco napíše. Jo, sice to všechno překvapilo, ale jo, zajímavé informace a semínka Olivia se tak něco víc dozvěděla o svých spolužácích peckách. Tak to jsem ráda. Jo, za chvilku skončí ta hodina, takže akorát pak půjdu na oběd. Pecka. Myslím, že Olivia pak jinak umře hlady, takže rychle poběžíme na oběd. Objednáme jídlo a pro druhý stupeň. Já si většinou jako takhle nějak nevybírám. Protože jsem v tom strašně nerozhodná. Jo, a vidíte fakt, že to vzala dost vážně. Jo, docela. Tak. Šup. Objednejte si holky, dejte si jídlo. Tak, točí. Fajn? Dobře. Jo, ty to máš tady. Tak si jděte sednout někam. Je to je tady. Oni si nesednou spolu? No, protože Olivia si tak trošku říká, že nejspíš je to i s tímhle sem její vina. Jelikož teď, jak je z toho všeho tak velmi smutná, tak má pocit, že to je prostě její vina, takže se ani radši nechce s ní bavit, jelikož teď je to poslední dobou takový zvláštní, s tím vztahem trošku i závidí a úplně jí nějak nedokáže vystát, takže si to spapejte. A hned napadne, že vlastně se dozvěděla ten od spolužáků, že nahoře je nějaká malířská učebna, kam můžou chodit a že by tam mohla zajít a třeba si trošičku tu dovednost vylepšit. Tak, Olivia se najedla
A rozhodne se, že by možná mohla jít tady to zkusit splnit, zkusit něco vyhledávat o těch střípkách času. A asi jo, půjdeme na to. Jo, ještě, ježiš, kde mám ty skřínky? Jo, my je máme na druhé straně. Možná by si ji mohla i klidně vyzdobit, si řekla, jakou jsme jí dali. Já bych jí dal konvenční. Tak. A jo, a hned už nemalovat, tak se na to stihne, uvidíme. A chovat se přátelsky ke studentovi, no tak uvidíme. Tak, já bych, jestli to jde, najde, no. Jo, to se mi není docela hodí upřímně. Prav se a trošku se i vyplaká, protože je fakt líto, že tam nebyla. A i tak všechno, prostě zase to není padlo. A máš krásnou skřínku, jo? Uprav se hezky, zaklejuj si vlásky, no. Dobrý. A vem si jabko, jo? A pak budeme to vygooglit. Vyhledat informace o střípcích času. Tak jo. Tady taky někdo jde. V jaké kategorii je to? Jo, web. Dobře. Web. Tady. Vyhledávat. Je to je? Vyhledávat informace, ano. Tak. Co ti je zase? Já nemáš umytý ruce a to tě tak strašně trápí teď, jo. No to nevím, jestli stihneme, jako nejsme ani v půlce, ale já jsem chtěla, aby zprávy šla. Tak to domluvím potom, já po škole. A Olivia si říká, zvoní, no to je jedno, to mě nezajímá. Takže to půjde udělat. Se totiž je do toho tak zapálená. Či to je? To je ale hezká skřínka. A tady nemůžu vidět to, dobře. A i když toto, ta hodina už začala, tak se rozhodne, že prostě to vygooglí. Že Anet moc nechce teď vidět. Tak, ale Anet si poslušně jde na hodinu. Sice to už taky pozdě, ale to je jedno. Výzkum střípku času. Tak, ukážeme. Musí to být pravda, vždyť to píšu na internetu. Střípky jsou ozvěny minulosti a existují po celém světě. Pokud se Seminka Anet bude na jejich hledání soustředit, uvidí slabou záři, kterou vydávají. Možná jich může najít i víc. Tohle je opravdu skvělý posun. Hustý. Tak co máme teď za úkol? Střípky. Co na předmětech? Dobře, zajímavý. Olivia teda přišla na hodinu. Za chvilku jim se to končí, ale to je jedno. Ale mohly by být už dvojkařky, teď mají barevné značení. Použít. Takže barevné značení může být velmi užitečné, když se snažíte rozlišit jednotlivá témata. Seminka a naštěstí k dispozici dostatek varovček, aby vytvořila skutečně sofistikované poznámky. Měla by se to pustit třeba žlutý nebo žlutý. Na konci školního dne. Jo, je dvojkařka a Olivie je trojkařka. A to si myslím, že to není fér, protože ona toto nikdy nemá a já nemůžu jako vůbec plnit ten, takže jí dám taky dvojkařka. Jo, myslím si, že to je fajn, všichni rozdali úkol, všechno je dobrý. Blíží se školní ples, ano, my víme. Tak jo. A myslím si, že Anet poběží si to rychle ještě je domalovat, protože se bojí, že by to někdo čorkl. A ty jsi to domalovala? Jo, nedomalovala, dobrý. To je fakt, jo. Moje kamera. Pokračovat v krajinka, to je fakt nádherná krajinka. A ona se tak jako rozhodně nepotřebí, jestli nikoho nevidí, kdo by s ní mohl mít chtít jít někam na ten ples třeba, ale prostě nikoho nevidí, takže trošku zklamaná, protože by fakt chtěla, no. Moja holka, no. Tady někdo je? Není tu někdo? Někdo hezky tu není. Bohužel. A Olivia asi půjde možná domů už sama. Nemá na co furt máš ve škole.
Bože, to je strašná kravina. Ale to je jedno. No, tak si řekne, že by se mohla naučit a že by se třeba pak mohla jít domů už s ní, že to nechce zase tak hrotit. Jo, už je připravena, no, to jsi skvělá. S pozvánkou na školní ples. Nebo si řekne, že by možná vytvořila tu ceduli a že by si ji třeba někdo ozval. Veď, třeba kdybys to šla udělat, Olivie, no a teď měla něco tady, čtvrtá dovednost a malování už má Anet Pecka. Tak vytvoř tu ceduli, lásku, jo? Co to ví? To nejsi, lásko. Dobře, tak. Už to bude, veď? Ti to trvalo asi hodinu zase to domalovat, ale to je jedno. Šup a teď tuhle hodinu takhle jenom domáš nad tím. Dobře. 178, to není vůbec špatný. Kdo nám to volá? Prý se kamarádí se svým Morgan Fires. Je opravdu fajn. Jo, kdyby se stala odkud ten cimík, tak v tom Copdale ona s ním hrála šachy, protože jsem ji chtěla trošičku zlepšit do té školy. A říkala jsem si, logika by se jí možná později hodit mohla, a on s ní přisedl a žil s ní na šachy, jo. Úplně nějaký na to. Tak, jo, prodej to, ukaž, jak seš třeba na tom slávou, už je to lepší. Už je to lepší, třeba už trošičku slávný jsme. No, trošku. Má zajímavý milníky. No, to je jedno. Tak. Asi klidně můžeš jít domů. Nebo ne, nepůjdeš domů. Ona se totiž od různých mýtů dozví, že jsou ty lidé, prostě ty střípky času, takže se rozhodneš. Počkat. Prostě se o tom dozví, jelikož jsou to, že fámy, teď to všechno tak vítá, takže se zaběhne do knihovny a zkusí to najít. Olivia tady pečlivě tvoří tu ceduli. A přitom jí si celou dobu pozoruje, jako kdyby čekal, že jo, že až to dokončí a třeba jí tam pozve. Učitelka ji taky jako úplně sleduje a říká si, že má fakt divná, má psychouš. Možná, viď. No nic, jo, naťukej do toho telefonu, to víš, jo, to víš, jo. Tak. Ukáž, najdeš něco, hledáš to? Aha. Zajímavý. Jo, koukni se do telefonu. Ježiš, máme už byl, vlastně tě odepíšeš, zkoumáš, viď, fotíš, jasně. Nemůžeš nic najít, viď, jo. Kde by to mohlo být, což? Kde by to mohlo být? Tady? Ne? Ne? Koukni se nahoru ještě, zkus to. Jo, objevila ho nakonec, takže tam mezi knížkama ho našla. A co s ním teď máme dělat? Jo, 3 střípky dokonce, jo. A co si můžeme s tím už něco dělat? Nemůžeme, dobře. A řeknu si, tak se třeba konečně semka. A nebo myslím, že to šlo i na počítači ho hledat, ne? Někde, ano. Zkusí to? Kde pak ti zase volá? Marcus J. Jo, to je zase další, myslím, že bratr, nebo dvojče. Jo, myslím, že brácha toho Markuse. Nebo jak se jmenoval, Etana, nebo něco takového. No, prostě brácha toho, jak nám předtím volal. Ahoj, chci se stavit, protože on ten znám pak připadl taky. A ona jako, sorry, jako ryle, znám tě jenom jednou, takže fakt ne. A vyslala jsme se výlet na 3 sekundy. Ne, díky. Ach jo. A půjde na záchod a už pomalu asi půjde domů, protože už je docela pozdě. A přeci jenom prostě úkoly a takhle. Tady. A zkusí pak najít Anet, že by pak spolu šla aspoň domů. Takže už se trošičku uklidnila. A máš hotovou vlastně tu ceduli? Že by si ji teda mohla použít? Ne, nechci, aby si ji vyhodila. Víš, že jsem pak posuděná, to je zase smutná, to víš, že.
tak můžeš ji použít? Teda, aspoň? Co? Střední škola? Školní ples? Možná tam by to taky mohlo být, ne? V té sekci. Střední, a tady není někde školní ples. Co to je za skem? Moment. Se nemoze, nic neobjeveno, nic neobjeveno. Ale lásko. Prosím, prosím. Proč to tu není? Hej, ale no tak. Já chci, aby to použila teda jako. Buď jsem úplně a absolutně slepá, anebo mám pravdu a fakt to tu není. Když tak mi dej vědět, jo, ale já to prostě nevidím. A nevím, jak to mám jako použít, nebo co. A co ona má za tu ceduli? To má na to připojení, ne? Já nevím, tak možná, že ji musím třeba položit, nebo... Jak ji můžu použít? Není to napsaný? Koleta dobrá, tak proč to nemůžu na někoho použít? Můžu to použít třeba na Cassandru? Cassandra, proč jsem na ples, Je to takhle, co to? Dobře. Je takhle, aha, ty to můžeš použít tam ne, já myslím, že to vyvěsíš a budeš jako, no se mnou chce. Tak hele, možná by ses mohla podívat tady třeba hledat ty střípky času, ať to mám celý trošku odbytý. A hned bude už taky hledat tu Olivie, protože už není ani na ní naštvaná. A fakt chce, aby s ní tam šla. Ale jako byla herka docela, ty si nezačtouší. Ale tak prdelka, to mi zrcadla. Jo, dobré, dobrý, pojem. We listen and we don't judge. Trošku to zrychlíme, jo, už to jsme jako fakt dlouho. Někam jdeš, a ona jako, co tam dělá, proč čumím to ty. Jak se jí zeptej třeba, že ne, kluci oblečení. Máš moc něco? No tak, ty jsi ji vyrušila. Pojď hledat na další hledu. Co? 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 No ani náhodou. Promiň, ale tohle fakt ne. Tohle nepůjde. Jste nejlepší kamarádky, prčic. Je žádný takový. A myslím si, že jste stejně na kluky, co ti je? Slyš, ne? Ukaž to. Jo, já jsem ti to nenastavovala asi. Takže to má ten default, no. Nemůžeš, tak jo, tak vůbec te... Ty jsi žádný neměla, girl, stačí, jo, jedem domů, jsi fakt divná. Už jsme to strašně dlouho, jo, nebo počkej, ještě by se mohla vyzdobit skřínku. Víš, to je tvoje skřínka, no, to by si jí mohla jakoby měl vyzdobit, co na to? Vyzdobit skřínku, ekonočenců, gráč, jo, skibidab. To tady má hejto, úplně, že jako to je nejhorší, to je stejně naše Anet a Olivia budou mít nejhezčí stres. Wow, to je mega hezký. To vyzdobení. Ona ještě možná pozdraví Sydneyho. Ježíš, ona jako vidí, jak je na ní, jak je jako na ní hnusnej. Takže se ho zeptá na práci. A jako ježíš, se divný. A ona jako, všechno dobrý? Jo, já jsem, jako, nechte ho bejt, co vám udělám. Tak. A já vím, že už říkám strašně dlouho, že by měli jít jako pryč, ale už fakt budou. Takže na zimně pak přijdem a budou, tak pojedem už, pojď. Takže fakt i už budou. Tak.
Holky už přišly a budou domů a budou... On ten Sydney no, má úplný psychopat. Dobrý, jo? Nemusíš tu být furt, jo? My tě máme rádi, fakt. Přísahám, jsi super kluk, ale jsi to fakt jako, že pokaždý, když přijdeme tak z té školy, tak to prostě je, jo? Takže sorry, jakože takhle velkou lásku asi jako, teda lásku, takhle velký relationships asi ještě jako nemáte, jo? No to víš. Tak, pojď si udělat úkoly, Bobku. Obě dvě si pojďte udělat úkoly. Bože, dělat domácí úkol úplně nenávidím. Prostě ty bugy, jo. Tak. Jimmy, co ty děláš? Ty děláš prostě úplně nic. Možná bys mohl Anet třeba pomoct? Ne, tak ne. Asi jí dneska nepomůže. Půjdeš se koukat na Simplex. Třeba kuchtičky zneuměl, jo. A ty, Jane, budeš sledovat aktuální film a budeš si stabilně sedět s tostami jako ty. Ukáž. Zajímavý fakt, že to je třeba nějaký... Tak, děláš úkol? Jo, ty jsi fakt na tom hodně špatně, takže ten úkol si myslím, že ani jako nejdeš dělat, protože se cítíš velmi nesvý. Tím, co Olivie, naše holčička šikovná, ta už ten úkol udělala a teď má free time, jo? Jako zkus se poučit. Je i naučená na zkoušku, já si myslím, že dobrý. A i Olivie tak nějak napadne, že by jí to možná mohla pomoct. Sice má spousta dalších povinností a dovedností, které by se měla zlepšovat, ale pomůže jí. Anet je úplně vyřízená, absolutně jí dneska nic nebavilo a rozhodne se, že bude se teda koukat na něco na tom. Víš čem, víš to myslím. Něco bude hrát na notebooku. Tak. To se tady postaví, ježiš. To teda teď pomůže trošku Anet pro změnu. Ona. No to je jedno. Podej něco uvařit, protože přece jenom budu si to zase hodit. Víte co, udělám jednu věc. Wait a minute. Měla jsem normálně infarkt, protože jsem to strašně dlouho nechtěla načíst, ale dobrý jsme tu. Tak tohle jsem chtěla. Uvařit, tak co uděláš? Tak nějaký prostě lunch nebo dinner. A něco takového, vůbec nevím, co to je. Nějaký jo, nějakou pečenou rybu. Tak, jo, všichni mají, všichni se cítí, to happy, to je takový takový počkej ještě. To je v pohodě, aspoň to. Tak, Anetko, já vím, lásko, ale už se řekne, že fakt je na tom dost špatně, takže... Jo, úplně jo, takže si udělala aspoň domácí úkol, aby měla něco hotového, jelikož si říká, že pak ještě musí uvařit a kočku obstarat a takhle. Ale to neví, že Olivia se jí snaží pomoct. Takže ona tak přijde a říká, ježišmarja, ona je fakt hodná, snaží se nepomoct. Asi bych se jí taky měla omluvit. Nebo nějak jí taky vypadá dobře, že nejím rybu, ale vypadá hodně dobře, jo. No a samozřejmě on se dá a dají si všichni ostatní, protože všichni ostatní mají taky hlad. Dost pozdě přece jenom, ty zase jediná postižená nemáš, veď hlad. Ty jsi už unavená, nejradši tě stejně prostě čítuju potřeby domů, protože nejlepší, když spíš, tak neděláš žádné povinnosti. Tak. A ne, tu si dojedla? Teda dodělala úkoly, já věřím, že jo. Máme ještě něco jiného do školy. Jo, Pecka, ty to máš splněný a ty ještě tu dovednost furt. Tak jako bych ti dala tu dovednost. Ona si tak teď tak zamyslí při tom jídle, jelikož celý den měla tak hodně pro sebe a řekne si vlastně, čím já budu, už jsem na střední, jako bych chtěla vysokou. A tak přemýšlí, co jí vlastně baví ve škole. No to si děláte. Ach jo, a říká si, že jí docela baví to psaní, ale že je to na strašně dlouhou trať.
A možná by něco vlastního mohla zkusit napsat. Takže to odnese tady ty věci a půjčí se notebook a bude zkusit něco napsat, jenom tak procvičit něco. Přece jenom do školy se jí by to mohlo hodit. Já necítí se nepříjemně, jo? Necítí fakt. Ne. Je to psát, když to určitě jde, ne? Jo, psát. Procvičovat psaní, jenom se taky konec koukne. A ty už jsi najedená pecka, tak prosím tě, jdej přednášku o přehrávání spadků. Našla součástku. Tak to dáme třeba tato. Teď dojdi si na záchůlku. Mám pecka. Tak. Olivia, já vím, ale pojďte vyhodit, pojď. Co děláš? Bože, ty jsi úplnej psychouš. Proč si jdeš hrát v dešti? Promiň, Holka, je skoro 12 a já jsem po tobě chtěla jednu věc, jo? Ne. Tak. Splnila jsi to? Jo. Tak, tohle má taky hotově, jenomže předvést, no to nevím, kdybyš mi to hostil, lásko. Ale můžeš jít víc sem už a on táta stejně za chvilku. Ty vidíš svýho tatu nahýho. A to by to vůbec nevadí, jo. Dobrý, už se jdi spát, hele. Je volná kyslita. A říká, ježi, furt ten smrdě, ale jsem mohla s mým dole sprchovat. A je to i dost to baví, to psaní, takže si říká, tak to je fajn. Že něco taky popíše. Tak. Splní tu zábavu. Co? Cože? Kde se nám vzalo 500 000? A ne to, co jsi investovala do prdelky? Proč nějaká špinavá miska, ty? Já se nedivím, že jste úplně znechucený. Jako. No, prosím tě, to nebudeme řešit, budeme dělat, že si to viděla třeba těma kresbama, já vůbec nevím, kde to vzala, jo, fakt upřímně nevím. To je tak, pořádně se připrav. Já to chtěla, abyste za tu druhou úroveň, ale to teda nevím, jako. Když to máš teda hotový, tak si jdi spát. Šup. Jdi spát a ty jdi tady to. Takhle čistit špatí. Umýt si ruce a vyčistit si zuby. Tak, pecka. A netko ty jdi spinkat, no zábavu. Pokud se vyspíš rychle, což věřím, že ne. Tak třeba ráno ti ještě obstarám zábavu, třeba by se mohla přečíst nějakou knížku, nebo ještě třeba malovat. Tak šup, lásko. Šup, vyčistí si zuby rychle. Já vím, že už jsi unavená, no. Vím, že se jde spát. Ježiš. Ta Edith, ne? Oh! Cože? Cože? Za prvý, tohle je nějaký upír, který je mrtvej, je duch, je v našem domě a je od krve.
Ale jde na počítač. Víš co, ať jde, ať je vystraší. Co s dětem děláme? Ježíšmarja. Psycho zabiják naši do mě. No tohle si zaslouží fotku, jako. Tohle je unikátní. Tohle vypadá dost divně. Má menstruaci, má kráme. Dobrý, tak tohle jsem fakt nepotřebovala vidět. Spěte. Prosím, jenom spěte. Co děláš? Lásko, co děláš? Jdi spát. Jo? Spinka, jdi. Olivio, ona je furt smutná z toho všeho, no. Dobré ráno. Myslím, že duch zmizel. Jo, myslím, že už zmizel. No, to byla zvláštní noc, musím uznat. Hodně zvláštní. Prosím tě, pojď na záchod. Možná jako máme docela čas, takže si můžeš třeba i najít hledat ty střípky času. A ty jsi taky vyspaná. Pecka. Tak bys si mohla přečíst nějakou knížku? Nebo zkus najít ty střípky času. Třeba taky. Třeba najdete obě dvě. No, to je jedno. Vím, že by měly být ani na hodinku ve škole, ale to je jedno. Číst, přečíst si, jak je ulovit. Ty bulíš. Nic jsme nenašli, ty pokud to bude těžký, jo. No. Pojď si aplikovat aspoň ten čistič pleti. A třeba se pozbuď trošku, protože to nejde být takhle furt smutná. Tohle bylo chaotický ráno, ale jo, jdeme do školy. Čekala jsem, jak všechno hezky stihnou, ale to je jedno. To nevadí ničemu určitě. Tak, holky už to máme. Dneska teda naše Olivia zvolila nádherný outfit. Klidně pokud budete chtít, tak pak hned přidělám taky nějaký outfit, ať nechodí v tom stejném, ale omlouvám se, ale prostě za stolik jako to nehrotím. Spíš jsem chtěla, aby Olivia hlavně měla dobrý fitíky. A úplně nevím, kde začít. Možná by se mohla snít to jabko, ale myslím si, že díl už bude dlouhý, takže si myslím, že to stejně za chvilku tak nějak ukončím. Jelikož škola prostě zabrala 20 minut celého toho času, ale možná bych to mohla třeba tady zrychlit tu školu, protože si nemyslím, že tady bude něco zajímavého nějak extra. Takže bych ji třeba nějak střihla nebo zrychlila a pak bychom vymysleli něco s nimi po škole. Co na to říkáš? Tak já už jsem tu s holkama, ten den jsme zvládli, myslím, dost dobře. A teď si můžeme vybrat, že myslím, že dnes po škole se budeme společně učit na zkoušku. Všichni studenti se k nám mohou připojit ve druhé učební soustavce. Takže jak dlouho budete chtít účast se není povinná, ale nezapomeňte, že v pátek se prostě píšou ty velký ty. Takže já si myslím, že klidně jo. Myslím, jako jestli myslíte tady tu druhou. Přiřadit tabule do třídy 2. Já vůbec nevím, co je, kde je třída 2. Jestli je to tohle, nebo uvidíme, kde je to, anebo tohle, to je ono.
Podle mě, já fakt nevím, tyjo, anebo tohle, že by bylo ono. Jo, jít na přípravu na zkoušku, já myslím, že by jo. Že by se měli připravit. Myslím si, že to je fajn. Takže to nechám připravit a pak to taky asi nejspíš třeba zrychlím a pak se tady někam vyrazím a ozvu se vám tam. Už jsem s nima tady a vyrazila jsem zase do Sun Missiona a mám tady tenhle klub. A jo, aby si to trošku užili. Plně se učili na zkoušky, tak si myslím, že to zaslouží a potřebuji se hlavně zabavit, hlavně Anet. Myslím, že ty jinak brzo klapne. Takže prvně bych je možná poslala semka. Takhle, že by si šli zahrát něco, Biblok a Livia třeba taky. Je tady fakt, je teda za mě jako nádherný, hezky se sem jako za mě docela ladí, teda jako chodí, tak hodí. Tady je prostě, jo, můžeš dělat prakticky úplně cokoliv, jo. Tak si myslím, že to je dobrý, no. Spoustu různých posezení, jo. Jo, furt říkám jo. To je fakt strašně dobrý. Mně se strašně líbí tohle, jako to musíme vyzkoušet, jako neříkej. Takhle, a tady budeme ten co, to bude za ně hrozně hustý. A i ten způsob, jak je to udělané, je to strašně dobrý, a to už hraje. Ukáž, baví se u toho? Jo, baví, pecka. To bych strašně, to je taková divná virtuální realita. Myslím, že jsme vzali nějaký jejich kamarády. Co to je? To je Sydney? Já myslím, že to je Sydney. Dobrý, v pohodě. Viděl jsem ten nový den George. Prostě nějaký kamarády ze školy a někoho, abys taky každý pobavil. Já možná na chvilku už liší, to se mi to trošičku zlobí. Tak. Jo, ten šlounou k baru. Tak, Anet, asi dobrý si myslím. Mohla by si taky něco objednat, nějaký pití. Objednat nápoj pro skupinu. Jo, ona to objedná. A možná jenom a kolu. Já vím, že asi by se neměla, tak jsou teenageři, oni můžou. Tak, objednejte to. Vzal jsem i Zelmiru, jo. To nevím, jestli to zmiňovala, ale to je jejich kamarádka nová. Ne, počkej, jak to jsi u mě. Jo, hezky se všichni tady baví, bych řekla. Tak, a pak bych sem se s nimi určitě šla zatančit. Tady jsi všichni? Je to rum and coke? Ne, to je vodka soda. Jo, ona už je teda asi dělá. Ježiš, Je, to je hezký, počkej, oni tu jsou všichni, tak to si nesmím nechat ujít. Zatancujte se, možná bych tam pustila jenom hudbu. To je takový docela hip-hop, dobře. Tak, budeme poslouchat hip-hop. Já proti tomu nic nemám. Rozdělím si a už tu je konečně ten. Tak, ten Nox to konečně hustý. Jsou teda hodně unavený, ale to je jedno. Objednat jídlo. Hranolky s kečupem si dej. A Olivia, ty bys mohla dát taky stejně asi. So let me put me down. Tak, a můj bože, tady ten díl se docela povedl, takže doufám, že fakt jako všechno vyjde už. Takže teď ten fakt ten shit budu mít replay, protože se bojím, že tam je 8 porcí. Tak se dáme všichni porci společně. Cože se smutná. Sdělený smutek. Tě trošičku čítnu, jo, pokupu. Jo, to je vyspalá, to je dobrý. Vůbec nevím, co jí vzal energii. Ani nevím, jestli udělala to rum and coke, jo. Dejte si, napátněte se. Když to objednáme ještě jednou. Máme dost peněz, takže si myslím, že to absolutně není žádný problém.
objednat nápoj pro skupinu a chci teda jako tu rum and coke. Chceme to rozjet přece. Šup, Noxy. Noxy. Šup, ano, hoďte ten rum, pořádně to zamixuj, jo, jasný. Hele, první. Vemte si. Jo, už pijou. To je dobrý. Tak. Co taky popíte? Myslím, že teď mám hodně materiálu na náhledovku. Uvidím, co tam ještě dám. To tak nějak zvítězí. Dejte si, všichni se hezky božert. A pak co bychom, určitě to někde musí být záchody. Jako nevěřím, že je to nedali, jo. O, tady, to je super. Mně se to strašně líbí, tenhle klub. Tak si rodí na záchod, lásko. Jo, člověk jako šampion, sorry. A ty bys mohla hledat střípí času třeba? To vytopíš a tak ono stejně se ti bude chtít na záchod, že jo? So you pick me down. Jak to až dlouho, ne? 3 ráno, ježiš, to bude maminka nadšená. Jo, vychod, ten záchod. To je, veď. To je zajímavý. Tak si jděte ještě třeba zatančit, jo. Naposledy, jo, je fakt hodně pozdě. A jo, zatančit jsem řekla. Tak, jestli ještě zatancovat, my jsme netancovali. Jo, našli jsme to, všechny 3. Objevenci mi koula střípek času, najděte ho vy. Jo, tak to budeme řešit v příštím díle, protože si myslím, že tenhle díl bude fakt brutálně dlouhý. Takže nechám dotancovat a uvidíme se v příštím díle. To je hezký. Tak. A já už se fakt dneska rozloučím. Natálko, měj se krásně a budu se těšit u dalšího dílu.